Dámy a pánové, dnešní zápas je poslední, v němž nastoupí za tým fotbalového klubu Jaroměř pánové Martin Škoda a Martin Kelevník. Oběma děkujeme za mnohaletou velmi dobrou reprezentaci Jaroměře a mnoho střelených branek do sítě soupeřů. Do fotbalové činnosti pánu Škody a Kelevníka přejeme hodně úspěchů. Martin Škoda odchází do České Skalice, Martin Kelevník do týmu tělovýchovná jednota Kocbeře. Naši! Minuta, Martin Kelevník. Číslo 7, 1-0. Jeho branky nám možná budou chybět. Martin Kelevník po druhé. 2-0. Pěkná akce Ondřeje Časlaje. 3-0. Akce Martina Škody zakončena Milanem Jiráskem, číslo 14. 4-0. Teda nahrává Milan Jirásek střílí 5-75. Minuta. Odchází Martin Kelevník. Číslo 7. Velký potlesk a velké poděkování. Osmdesátá druhá minuta. Střídají domácí. Martin Škoda. Končí 8 minut před koncem. Děkujeme. Velký potlesk a velké poděkování. Česká Skalice bude mít hodně dobrou kasu. Takže děkujeme a hodně dolů a hodně úspěchů s životem. Ať se daří. Miloš Ocner, excelentní branka, 6-0. Sokol Třebeš taky umí střílet branky, 6-1. Autor branky Jakub Zeman, číslo 9. Hlavní hráčí pan Miroslav Martínek ukončil mistrovské utkání a rovněž Třebeš. Blahopřejeme domácímu týmu k zisku bodů a těšíme se opět zde v Lidové ulici na podzim sezóny 2018-2019.